Tak čus kamarádi, dneska jsme tady zase s Amy a jsme v South Bend, Indiana, kde jsme teď vlastně, jsme přijeli tady do Chicaga včera, pak jsme autem jeli sem do South Bendu a je tady... A je tady svatba Amy bratrance, který jsme jmenuje Kyle a... Bude to super víkend, strašně se na to těším, protože tady v Americe ty svatby jsou strašně jakoby bohatý a hlavně tady ta, protože tady jsme úplně v luxusním hotelu a tady strašně moc akcí, dali nám tady dárkovou taštičku takový, takže těšíme se na to, ale dneska vám řeknu story o tom, jak jsme se s nimi poznali. Takže začalo to v roce 2015, kdy v dubnu 2015 jsme s Amy oba používali Tinder. Byli jsme oba v Utahu, oba jsme požali Tinder, ale byli jsme o sebe asi 3 hodiny daleko v Utahu. A matchnuli jsme se na Tinderu, povídali jsme si na Tinderu, jakože oba jsme měli společný koníčky a takový posilování a tak. Amy si pro mě myslela, že jsem jako nějaký zmrt, ale jako pak, jak jsme se poznali, tak zjistila, že ne. Ale protože já jsem jakože, mě to vůbec na Tinderu bylo jedno prostě, že jsem psal úplně, co jsem chtěl každý holce, to bylo úplně fuk. A proto jsem jí napsal nějaký hovadiny. A měli jsme se sejít, měli jsme spojit do akvaparku, ale Amy pak zmeškala autobus a proto nám to nevyšlo, tady to rande. Okay, wait, are you telling them that I was trying to get out of the date? No, I said you missed the bus. Okay, good. Because no, I did. No, prej, opravdu zmeškala autobus, prej. A pak jsme se měli sejít, bohužel jsme se kvůli tomu nesešli a jenom jsme se jako spojili na Instagramu, jsme si dali follow a od té doby jsme se nebavili pár měsíců. Amy se odstěhovala do Austrálie, kde byla na jeden semestr. Já jsem se z Utahu odstěhoval do Seattlu a bylo to půl roku potom, myslím, co jsme jakoby naposled se měli sejít, jsme spolu nemluvili, tak já jsem jí napsal na Instagramu, protože posílala něco o soutěžení a tak, takže že bude soutěžit, že se chce na to připravit. A já jsem zrovna v tu dobu, jsem taky... Did you tell them I was in Australia? Yeah. Zrovna v tu dobu jsem se taky chtěl připravit na soutěž. Začal jsem o tom přemýšlet, že bych možná udělal soutěž, už jsem přemýšlel jakou. A ona taky zrovna potom poslala fotku, jsem jí napsal, jakože, že taky o tom přemýšlím, ne, a jako jakou chce dělat show a tak. A prostě jsme o tom začali bavit o soutěžení a pak co se nestalo, já jsem kvůli práci jsem musel jet do Utahu, takže musel jsem jít na cestu do Utahu, tak jako říkám, no dobře, jako znám tam jakoby Amy a tak jsem jí napsal, jestli nechce jít do fitka, ne, až tam půjdu. A ona, I'm telling them like you don't like to work out with people, you know, like you do, you know, oh, yeah. A ona prostě jako nikdy necvičila s lidma, takže z toho byla jako, já nevím, ale protože jsem to byl já. A jsem říkal, because it was me, you went to work out with me. Takže protože jsem to byl já, tak se mnou šla. No, I honestly don't know why I said yes. I don't know why. Because it makes no sense. Yeah. A nabral jsem jí jakoby doma u ní a jeli jsme do jejího fitka na univerzitě. V její univerzitě a nám jsme spolu šli zacvičit, dali jsme nohy a já se pamatuju, že jsem prostě jako obdivoval, že měla prostě jakoby silný nohy, nejak holky, prostě že dělá jenom kardio a já žil taky prostě... Yeah. You said I have massive quads. A tak jsme spolu šli zacvičit a prostě jakoby už jakoby něco prostě... You liked me, right? When like we went to work out together, right? Yeah. Oh, yeah, I mean, for a little bit, I was kind of annoyed with how positive you were, because oh, really? I was just in this like sulking moment, and you were like, just think of it like you're working towards your goal, like be happy getting there, because you don't want to be happy just for the end. And I was like, yeah, as we both just went. I was like, this guy's too happy for me. Já o to nemám do kardio, nevím, ne. Jsme dělali kardio, ne? Poprvé jsme se viděli, že jsme na kardio se rozběhnout na 10 minut a ona mi říkala, že nesnáší kardio, ne? Já jsem jí začal říkat prostě motivační věci, takový, že prostě nesmíš se jakoby těšit jenom na ten konec toho kardia, ale musíš se prostě užít celou tu cestu, musíš se prostě užít cestu, nejenom ten výsledek. A prostě jsem furt jakoby hustil motivační věci, takže už jí to asi začalo být trošku otravný. Ale takový jsem prostě já byl v té době, protože v té době jsem založil firmu, byl jsem prostě strašně jakoby namotivovaný do života. A I was like super motivated back then, like, you know? No, I was like excited for everything. Oh, I know. A jsme spolu šli cvičit, trénink super prostě a pak jsme si řekli čau prostě. I just went home after that, right? I just dropped you off at home. Or did we get food? Did we get Chipotle after? No, I think I dropped you at home because I had to go somewhere. Oh yeah, you had the basketball game. Yeah, já jsem musel jít někam do Ogdenu na basketball a proto jsem vyhodil jí doma a jakoby prostě bylo jako chill, ani ne rande, prostě jenom jsme byli
prostě jako išli jsme do posilky, no. A jel jsem do Ogdenu na basket, pak jsem šel ještě někam s kamarádama, pak jsem šel s kamarádama do jednoho baru v Salt Lake a večer prostě já jsem věděl, že Imi má party nějakou doma. A já jsem vlastně jaký byl nepařil prostě v centru. A potom, když jsme se rozešli s kamarádama, tak jsem šel do auta a říkal si, a jich neměl asi řídit, protože jsem jako docela pil a říkám, no tak napíšu Amy, no. Tak jsem jí napsal jakože, co dělá, ne? A ona říkala, že tam mají party a že klidně můžu přijít. A jako s tím úmyslem, jako jsem jí napsal, jestli můžu přijít, jsem jí napsal, jakoby, nebo napsal jsem jí jako co dělá, ne, s tím úmyslem, že prostě tam chci přijít. Takže mě pozvala, tak jsem tam přišel, no a jakoby tam se prostě nějaký něco začalo mezi náma jiskřit a od té doby prostě jsme se začali vídat a já jsem ještě bydl v Seattle, že jsem prostě každý druhý víkend jsem jezdil do Utahu a hned druhý víkend, I was the second time we saw each other, you introduced me to your dad, right? I think so. Yeah. Then we went to the gala. Druhý víkend, který jsem přijel, už mě Amy představila i tátovi a byli jsme nějaký charitativní akci, protože potřeba, you just needed a date, right? Yeah. Potřeba nějaký rande tam, takže jsem vzala mě a představila mě rodičům a tak, ty jakoby mě mají rádi, měli rádi hned, takže prostě jo, to hned přidá plusový bodíky a od té doby jsme se prostě viděli každý víkend skoro, každý druhý víkend. Začali jsme připravit na soutěž spolu, což prostě nás zase spojilo strašně a v... Takže jako poprvé jsme začali mluvit v roce 2015 a v roce 2016 v červenci jsme se zasnoubili a protože jsem Amy jakoby přiletěl, nechal, jako zapadil jsem jí letenky a přiletí do LA za mnou, to už jsem se přestěhoval se Seattle do LA a to už jste možná viděli, kdo neviděl, tak se zkoukněte video z našich zásnub, máme to tady na YouTube a pak jsem přišel do lety, zasnoubili jsme se, šli jsme někam pařit hned tu noc a jsme se odsečili přes na soutěž, hned měsíc potom v srpnu jsme šli na soutěž, oba jsme se umístili strašně dobře a oba jsme byli třetí, což jako naší první soutěž bylo prostě v pohodě, nevěděli jsme, co děláme. A takže prostě nás zase strašně spojilo a pak jsme prostě se vídali zase každý druhý víkend. Pak v prosinci se jim přestěhovala za mnou do LA a od té doby prostě už jsme se jenom zbližovali, už jsme byli zasnoubený a pak prostě jsme měli svatbu, že jo, to jste všichni taky viděli, kdo neviděl, tak skvěděte video ze svatby, tady americký a... Are you telling our whole life story? Pretty much. I thought we were just telling him how we met. Jo, vlastně. Tohle z toho video mělo být jenom to, jak jsme se potkali, no. Takže konec tohle a začneme s otázkama, kámo. Mám tady nějaký otázky, co se mi zeptali na Instagramu, tak abych Amy taky zapojil, tak se jí zeptám v angličtině. You don't have a lot of time. Yeah. Amy. Yeah. Did you start working out before me? Oh, yeah. Way or did you start working out because of me? I was working out way before I met him. Amy. Amy, okay, this is a question for me, but I'll turn it over to you. What did you like about me the most when we met? Oh boy. Well, I thought you were attractive, but that was when I thought you were an arrogant douchebag, and I was just kind of... But then when I got to know you, it was your big heart. That's what I liked, yeah. Just stop it. Amy, do you remember our first date? Our first, like... That's the gym, right? I guess, yeah, it was like kind of like a fitko byl taky rande, rande, no. I mean, I remember that like time frame where it was like our first. Or was it the party like, after that was our date? I don't know. Either way, I remember them both. That's good. Amy. Mm-hmm. Did you mind that I'm from Czech Republic? Or was it an advantage for me? For you or me? What? For me. No, did you mind that I'm from Czech Republic? It did, like... It doesn't matter? Is it an advantage? It's like you're a person. Yeah, I know, but is it an you're advantage? You're a human being, so... No, I know, but is it an advantage? Cause like for you? Yeah. Is it an advantage for you to be from Czech Republic? Yeah. To like... Oh, to get with me? Yeah. Oh, I don't know. Well, accents are always a plus. Yeah. Takže když máte akcent, tak to je super. No, everybody's gonna try and come over and like speak to all these American girls. Oh, it works though, so... Oh, yeah. You sure you want to just hang out with a hot European guy? Shh, that's a secret.
What do you don't like about me, Amy? What don't I like about you? I guess one of the biggest things is like how careless you can be in the kitchen. I'm careless like, everywhere. With like putting things away and like, yeah, I guess like when it comes to like household stuff, you're so careless with everything. Yeah. And I like having it all put together. It makes me feel better. Yeah. Takže Amy prostě všechno musí mít takhle srovnaný a já prostě doma prostě to tam házím doma like, jako. Like if the house is all nice and like put together and organized, then I feel like my life is like that and I do yeah. better outside of the house. Yeah. Amy, Michal's asking, what was the first sentence that I texted you? I don't know either. But the most cool. significant thing you told me, the only thing it wasn't that cool. I would have remembered it if it was something really cool. The most significant thing you said though on Tinder was like, come on, you don't want to miss hanging out with a hot European guy. If we I'll never forget that. If we download Tinder, it's not going to be there, right? Listen, I don't think so. I think I deleted the account. I think I deleted my account. Amy, in what are the Czech guys different from Americans? I feel like, not you, but a lot of Czech people that I've met are either... I don't know, this sounds really harsh, like racist or sexist. Yeah. Or like they say things yeah. that are racist or sexist things to say. Takže co nejmí tím myslí, že prostě kluci, nebo jako Češi, ten problém jako sexismu a rasismu tam není tak rozšířený jako tady. Takže když sem přijedou Češi, tak prostě říkají některé věci, které tady Američanům, kteří jsou liberální, přijdou jakoby rasistický anebo sexistický. Takže jakoby jsou tam trošku jiný poměry v Čechách s tím, ale prostě jakoby v Čechách je to spíš ještě pořád takový, jakože manželka je doma prostě celý den a vaří a jako je to trošku jiný tady, no. Tady je to sexismu, nebo tady se to strašně teď řeší prostě, jakoby ty rozdíl v platech a rasismus a tohle. Amy, where was our first kiss? Where? Our first kiss? I guess, wouldn't that have been at the party? Yeah. Takže hned, jako no, po druhý, co jsme se viděli na party, no. To byl stejný den, ale. Amy, yeah. which ways are we similar? In which ways? I guess in terms of fitness? I don't know, we're like similar in lots of small ways, you know? Like nothing really... No, I think there's a lot of stuff, we just have to think about it. Yeah, no, but like, we're similar in a lot of small ways, but there's not something like big that I can be like, oh, this big category. Like, hey, food. Like there's tons we of love little... We love both of food. Our love for food, like, I think we have a problem. We enable each other. Amy. We're like those druggy couples that get together and just keep pushing. Amy, Tushy is a butt. Tushy? Yeah. I guess, like, only, like, little kids say that. Did I catch you on my biceps, or did you catch me on your butt? I caught you with my quads. Yeah, Amy mě chytla s jejíma stehnama. Amy, are you looking forward to go to Czech? Yeah. Why does everybody ask that? Like, what? Why wouldn't I look forward to it? I'll tell some questions. I just want to, like, confirm, you know? Like 20 times? Těšte I've se answered video. That question so many times. Yeah. Těšte se na video, až Amy bude v Praze. Uděláme video, jak se bude nahrát na Karlov most a takovýhle. New questions. Hele, Amy. I was just some question for me, okay? Zajímalo by mě, jestli vůbec dokážeš představit takový. Jo, dřív, jestli jsem si dřív dokázal představit život, jako mám teď a kámo ne. Jakoby nikdy jsem si nemyslel, že budu prostě tady žít takhle s krásnou holkou v Americe, prostě je to super, no. Je to super, jsem strašně vděčný prostě a vím prostě části na tom vychování od rodičů, prostě části na tom, že jsem se prostě osamostatnil, prostě jsem se tam hodil, musel jsem se prostě o sebe postarat a části prostě vždycky jsem cítil, že prostě jakoby něco dosáhnu, jakože mám v sobě, já pořád cítím, že mám v sobě něco prostě velkýho, co prostě jenom potřebuje se uvolnit, víš, já nevím, jestli to někdo taky máte tady ten pocit, ale prostě mám v sobě něco prostě obřího, nějaký prostě nevím, co to je a potřebuji to prostě uvolnit a jednou to vyleze ven a prostě bude to skvělý.
Co se mi líbilo na Amy nejvíc? No asi její postava, poprvé, když jsme byli v posilovně, že jo? A postupně jsem zjistil prostě, jak je hodná, jak prostě je chytrá, tak... Amy, was it love on first sight? Not love at first sight, no. It wasn't love, We had to get to know each other. Nebyla láska na první pohled, protože my jsme byli předtím v takový době, kde jsme oba jakoby byli prostě svobodní a nějak jakoby... My jsme ani nechtěli vztah oba a nakonec se z toho nakonec... We didn't even want relationship and we ended up being married, so... Yeah. Yeah, takže mělo z toho být jenom takový... jak jsem říkal, so like let... actually don't look for something if you want a relationship. Yeah. Jo, to je pravda. Čím míň něco hledáš, tím rychleji si to najdeš. Takže, kamarádi, nezapomeňte sledovat naše videa tady z Chicaga, nebo z Indiany, z Prahy a tak. Mějte se dobře a dolů pište otázky, protože já si vyberu nějaký otázky, kámo, a zodpovím je na mým Insta Stories. Takže dolů tady do komentářů napište otázky. A já udělám na Instastory, si vyberu nějaké otázky a odpovím je. Takže napište otázku sem a nezapomeňte mě followovat na Instagramu, kamfit. AmyLinfit. AmyLinfit. Excuse me. I'm just gonna leave that out. Tak jo, kámo, nezapomeňte lajknout tady odebírejte. Do video. A odebírejte. Flickering through memories, the polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and